O, dívej. O, dračica. Mami, na to můj mobil. Au, tata, o, look. Je drak malý. Mami, na tom videj tamto černé koťátko, budou mu vidět jedině lesklé oči a drápky. To černé. Pod fora, strom. Ty za dobré. Tabadají. Ty dobré. Už jde na tebe drak, pozor. Dračice jde. Tadadí. Ahoj. Mami? Natáčí se. No. Já začínám na mámovém mobilu nastavit. Mami, drak skáče. Drak, dračice. Dračice, au! Dračice mi zdrhla. Černobílý musí hledat dobře. Ona mi dala vrtí na puci. Ahoj, dračice, dejde mi se hraješ prstíček. Dračice malá. Hop. Mázej na sestru. A tak sestru. Sisters attack. Já ho zvedu. Mami, toto koťátko má hezký ušička. Bavíme. Au, moje koleno. Mami. Ono spadá. Mám tvůj mobil spadl. Malem si spadl. Tam jdeš? Já nemám prsa s mlíkem. V domečku už jde. Na domeček. Já už vednu. A položím mu na mě. Kam jdeš? Já už vednu. To mi nemusíš. Proč? Ono si tady chce pocházet. Boj. Asi bude boj? No, je boj. Trhačko, kde jsi? Dračice. Tady. Dračice, dívej. Tady. Počkej. Pomalu. Máme lištička. Aha. Mami, můžu ho švednout? No vem si ho. No čau, ty máš krásné modré očička. Toto má černé a toto má modré. Jeden teda má modré. Jsi 2 ručičkama to. Počkej, já ti to zvednu. Mami, dračice. Dračice jde na mě. Dračice, čau. Mami, to mám dost místa na fotky. Co bys ty čau? Mňau. Počkej, já dám na mé břicho. Mami, já dám nějaký koťa. Mňauem misečkę mléčka, ale teraz pusta już miseczka, a jeszcze bym To by chciał. ty jsi nenatáčel. Miau. Miau. Coś ty kotku chciał. Chciałbym ja miseczkę mleczka, ale teraz pusta już miseczka. A jeszcze bym chciał. Miau. Mami, ona dělá toto koťátko. O, dívej. Mami, ona na mě leže. To by víš, že natáčíš. Miau. Coś ty kotku chciał. Boj. Boj. Dračice jde na mě, pozor. Dračice už... Pozor, počkej, dej šanci. Počkej to Dej šanci si vyjádřit. Paci. Počkej, za týden ti to připomenu, jak tě budeš krábat. Jen počkej. Jo, přijde dračice.
si ho vezmu, Filičku. Máme víš, kolik minut tam může 2 ručičky. Hodin, spíš... Jdeme. 20 minut. Dračice jde na to, dračice zvedá kotvy. Dračice zvedá kotvy a letí. Mami, dračice letělo. No musíš trošku Přistáváme. tak. Ne, tak. To by to nevadí, že koťátko tichu. Je. Ale koťátko se na vás vykašlelo už. Spíš to bych si dal na klína, tam to... Dej ho na klín. Kotvy tady. Hele, já už vezmu. Kotvy, mami, toto koťátko. Máš nápad na mě. Šlápl ti na ručičku. Mami. On bude bojovat. Zahýbej prstičkami, uvidíš, jak bude bojovat. Musí se nasadit. Pozor. Mami. Jimmy Milan, run away, rovinku. Run, Forest, run. Můžu spanout. Mami, tunel. Já už zvednu. Můžu zvednout. Hele, bojuje se mnou. Mami, tunel. A musím si držet. Hele, bojuje, už jde na tebe. Tygr jde na tebe. Dračice už tě chytá. Dívej, bojuje. Čapni ho. Čapni. Bojuj. Dej ťap. Tak on si posadí. No, jo. Dej ťap. Můžeš zvednout? Ještě dám na klín totiž. Já chci vám vidět video, Au. On má strong nails. Taky malý. Já budu stáčet. Ne, to ne.